Ahoj. Tak. V dnešním videu budu rozbalovat číslo, asi. Nevím, jak se to vyslovuje, ale to je jedno. Tak, v dnešním videu budu tenhle blind pack rozbalovat. Protože jsem chtěla dodržet váš komentář. Tak jo, jde se na to. Potřebuji se představit nůžtičky. Nůžky. Jo, už vím, kde jsou nůžky. Jo. Kde mám ty nůžky, sakryš? Ach jo. Tady mám nějaký. Tak klidně tyhle. OK. Tak jo. Jdeme si to vzít. Tak. Jdeme stříhat. OK. To je dobrý. Oh my gosh. Tak to tady bylo úplně celý to. Úplně celý odbalený. No, tak tu máme v prvním takovýhle krásný deník, Hylekta. Rose a Chisu. To je hustý. Dobře. Dáme to zpátky. Dobře, tak. Tak. Nečekaně to úplně vylétlo. Tady je tam. Blind pack číslo 2. My číslo figures. Oh. Zkusíme. OK. Jsem mega zvědavá. Figures. A když je tam napsaný zrovna takový nadpis, tak je to asi něco s figurkama. O, jak jsem říkala, figurky. Jak jinak? Ježiši, nejde. No, tak. Už pojď, tyjo. Je něco. Wow. Máme jich tu celkem dost. Tak, páni, jich ale je. Tam trvá. Jdeme to ukázat po jednom. Nejdřív to máme takovýhle. No. Hádám. Jo, už vím, kdo je kdo. Tohle je Rose a tohle je Jisoo. Jasně. A tohle je jasný. Jo. To je jasný. Rose, Jisoo, to je jasný. Krásná figurka. To bude taky jasný, to vám nemusím říkat. Oh, to je tak cute. Wow. Ta Jisoo má ale styl. Wow. Wow. Ta číslo je tak starostlivá na téhle figurce. A poslední figurka. Wow, nakupy. Dior Chanel. Oh, OK. Tak jo, teďka tam všechno tohle dáme zpátky.
Mělo by se to tam vejít. Dobrý, jakž takž. Tak, a poslední. Lineback je takový krásný. A ten je hodnout. Oj, počkej. Ono už to je celkem odbalený. No. Taková malá. Oh my gosh. Tak to vypadá zajímavě. Texting stories. Jo, tak ona to asi vidět nebude. Texting stories. Ahojte u dnešního texting stories. Dnes to bude téma láska. Užijte si videjko. Pa, pa. Wow. Tak to je něco. Prostě takovýhle věci já miluju. Dobře, to tam taky dáme zpátky. Tam všechno dáme zpátky. Je. Ježiš, ono je to tak, že to tam nejde dát. Aha. Tak je. Tak, to by byl dnešní blind bag, jo. Dáme to tam zpátky, hodíme. OK. Tak, uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!